Městskou hromadnou dopravu ve Vsetíně čekají od nového roku změny. Ty se dotknou nejen modernizace vozového parku, ale hlavně jízdních řádů, které počítají se zintenzivněním spojů. Jejich podobu mohou lidé do konce října připomínkovat. Spoje by se měly na sebe navazovat v přestupních uzlech na Dolním náměstí a na autobusovém nádraží. Počítáme, že by mělo jezdit zhruba o čtvrtinu více spojů, než je tomu dosud. A ty nové jízdní řády jsou v tuto chvíli k dispozici lidem k nahlédnutí a je možnost je připomínkovat do 30. října. Radnice slibuje, že připomínky spolu s dopravcem do jízdních řádů zapracuje, aby od nového roku mohl začít platit nový jízdní řád. Od ledna by pak měl vjet do ulic i nové nízkoemisní autobusy, které budou jezdit na stlačený zemní plyn. Tyto autobusy vysoutěžila společnost ČSAD a nakoupila je díky dotaci z Evropské unie, kterou ČSAD dostalo, a tak se můžeme těšit na nové autobusy, které budou mít i nový takový jednotný vizuál připomínající valašské motivy. S vyšším nájezdem kilometrů, se kterým plán zintenzivnění městské dopravy počítá, bude znamenat i vyšší finanční příspěvek ze strany zadavatele, tedy města Vsetín. To do letoška platilo za MHD částku 15,5 milionu korun. Podle našich propočtů bychom my jako město měli zaplatit zhruba o 2,5 milionu korun více ročně za nájezd, který bude asi o třetinu kilometrů větší. V tuto chvíli to bylo tak, že autobusy najezdili něco kolem 600 tisíc kilometrů, měli by najet asi 800 tisíc kilometrů a za tento rozdíl bychom měli zaplatit 2,5 milionu korun s tím, že ceny jízdného by měly zůstat takové, jaké jsou nyní. Jízdní řád k připomínkování jde nejen stáhnout na webových stránkách města, ale také získat na odboru správy majetku městského úřadu. Připomínky mohou občané zasílat na e-mail jana.halasova@mestovsetin.cz nebo poštou na adresu Jana Halašová, Městský úřad Vsetín, Svárov 1080 Vsetín. Město plánovalo i veřejné setkání, které mělo být v druhé polovině října. Tento plán ovšem komplikuje současná situace s koronavirem.